Jak vzniká deprese? To, co vám teď řeknu, neberte jako jediné dogma, jako spíš jednu ze souvislostí, proč může dojít k tomu, že se ocitneme v prostoru, kde nemáme energii, kde nemáme na nic chuť, kdy se cítíme úplně vyšťavení. A ve výsledku i v takovém sploštělém stavu bez jakýchkoliv pocitů, které by nás zvedaly nahoru. Já vám trošku přiblížím takovou naší emoční dynamiku, která nemusí souviset jenom s depresí, ale je to naše zacházení s pocity. My jsme tvorové, kteří vyrostli v určité společnosti a kultuře, a ta kultura má určitou představu o tom, co bychom měli a neměli prožívat. A od malička, ať chceme nebo nechceme, jsme svým způsobem tvarováni do toho, co je žádoucí, abychom cítili, prožívali, vyjadřovali, a co žádoucí není. A současně, když se stáváme rodiči, tak tohle, i když se snažíme, často přenášíme dál, kdy můžeme mít pocit, že naše děti by něco měly a neměly prožívat, vyjadřovat a podobně. Každopádně my, jakmile vyrůstáme, tak zvnitřňujeme to, co se pro nás dělo kolem. A začínáme sami sobě být soudci toho, co je vhodné a nevhodné cítit. A přebrali jsme určité vzorce ze svojí kultury, ze svojí rodiny. A ve výsledku často dochází k tomu, že se snažíme vyhnout těm takzvaně rušivým emocím. A rozhodně sem patří vztek a frustrace a smutek. Zkrátka takové ty pocity, kterým se chceme vyhnout. Ovšem, co se děje, když se jim dlouhodobě vyhýbáme, když dlouhodobě se snažíme necítit něco, co považujeme za nevhodné, co nás trápí, čím se sami nechceme zabývat nebo čím nechceme zatěžovat okolí. Když dlouho potlačujeme to, co cítíme, tak my zastavujeme tok vlastní životní energie. Něco v nás se brzdí. A to nás stojí obrovské množství energie, takže se oslabujeme, opravdu můžeme prožívat víc únavy, po ránu bývá těžší vstát a nakopnout se a tak dále. A současně se z dlouhodobého pohledu můžeme dostat do rozpoložení, kdy jsme v takovém emočním váku, kdy máme pocit, že necítíme nic. No, je tam takový ticho, takový propad určitý. Ale to neznamená, že by se v nás nic nedělo. Znamená to zpravidla to, že jsme to velmi dobře pozavírali. A ve výsledku pak může někdo vyjít s diagnózou deprese, klinická deprese a podobně. Ale z velké části zatím stojí pozastavené emoce, ty, o kterých jsme si sami řekli, že jsou nevhodné, abychom je cítili, že se nechceme trápit, že nechceme něco dělat. Není to jenom smutek, může to být i třeba zlost, kdy nás něco irituje, ale my se snažíme být hodní a nerušit a nebýt nepříjemní. A tak vlastně pozastavujeme tuhle velkou sílu, protože vztek je obrovské množství energie, které nás chce dát do pohybu a vnést do akce. A když dokážeme správným, pozitivním způsobem tuhle energii využít, tak opravdu můžeme skály lámat, jak se říká. Jo, ten základ je, abychom se vztekem dokázali zacházet, pokud možno tak, aby nebyl destruktivní, ale aby byl konstruktivní. A to zdravé zacházení se vztekem může znamenat, že si řekneme, ty, to mě štve, tak já to jdu udělat jinak. Jo? A začneme tvořit namísto ničit. A to, co vede k tomu pozastavení našeho cítění a úbytku energie, to je to, když my cítíme zlost, ale vyhodnotíme si to, že je to nevhodné, rušivé, tak to potlačujeme. A když to dlouhodobě potlačujeme, tu zlost, ten impuls, který tam byl, takový ten impuls jít do akce a něco tvořit, něco vymezit a tak dále, a my to potlačíme, tak najednou můžeme po nějaké době mít pocit, že máme málo energie, že se nám vlastně nic nechce. Jo? A úplně jsme odtrženi od toho, že na začátku tam byl nějaký impuls. Takže
kudy je ta cesta ven, je v podstatě v tom, že my začneme rozmotávat to klubíčko zpátky. A já o tom mluvím, protože tohle je dynamika, kterou velmi často pozoruju za posledních v podstatě 20 let, kdy pracuju s tělem a ještě navíc v kontextu intimity, kdy díky doteku my můžeme znovu i nastartovat to naše tělo, nastartovat naše cítění. Dotek je jeden z elementů, který nám pomáhá cítit, který nám pomáhá víc prožívat. Ale těch elementů je víc. Je to náš dech, který když prohloubíme, tak víc cítíme. Je to pohyb, protože když se pohybujeme a tím pádem zadýcháme, tak víc cítíme. Je to i zvuk, protože když si dovolíme vydávat zvuky, být slyšet, tak zase víc cítíme. Takže tohle všechno jsou elementy, které nás spojují s naším prožitkem. A možná si teď uvědomíte, že když se děje něco nepohodlného, smutného a podobně, tak ta přirozená tendence podvědomá může být to zastavit. To znamená, přestanu dýchat, stáhnu svaly, nejsem slyšet. Jo? A vy potřebujete udělat pravý opak. Dýchat, pohybovat se, být slyšet. A jak už jsem zmiňovala, třeba i dotek v kontextu masáže nebo obětí člověk člověka, je něčím, co nás spojuje s naším vlastním cítěním. A ten klíč je, že my si dovolujeme svoje pocity vnímat a nejenom pozorovat, to je první krok, ale i vyjádřit. A on ten pocit má svoje vyjádření. Jak jsem říkala, například vztek má určitou rychlost v sobě, horkost, dynamiku, ostrost, jo? Smutek má svoje vyjádření pochopitelně taky. Může se projevit skrz slzy, skrz vzliky a podobně. A to je něco, co naše tělo chce udělat velmi přirozeně. A ten klíč, jak s tím zacházet, není žádná velká věda. Je to zkrátka jenom o tom, abychom mi to dovolili, abychom nebránili tomu, co naše tělo přirozeně chce udělat. Tak jako se to děje u malých dětí, které ještě nemají takový ten stupeň seberegulace, a spontánně se pohybují, spontánně křičí, spontánně pláčou, rychle to ze sebe dostanou a jdou dál. Jo, už na té emoci nevisí. Pochopitelně i čím děti jsou starší, tím více naučí se regulovat, tím více naučí svoje emoce využívat, namísto jenom spontánně prožívat a současně i svoje emoce potlačovat. A tohle video natáčím hlavně proto, abyste si uvědomili, že je pro nás zdravé být v kontaktu s tím, co cítíme, dát tomu nějaký výraz a současně, že můžeme nacházet formy, které vůbec nejsou destruktivní, i když jde třeba o něco, jako je zuřivost, ale my i ten vztek a zuřivost můžeme využít konstruktivním, tvořivým způsobem, takže sami sebe dáme do pohybu a uděláme, co je třeba. A nebo když jde o smutek, ten je důležitou součástí, velmi přirozenou součástí našeho života. Například, když něco ztrácíme nebo někoho ztrácíme, tak je důležité i tohle v sobě otevřít, prožít a uvolnit bolest. A je to tak jednoduché a tak přirozené, ale my někdy skrze svoje vlastní přemýšlení si hážeme klacky pod nohy. A já jsem začala tou otázkou po depresi, protože ona opravdu bývá vyústěním toho, kdy si dlouhodobě zakazujeme prožívat to, co se v nás vevnitř odehrává. A tím, jak to tlumíme, tak se dostaneme do takového zvláštního vakua, bezbřehého, bez energie, bez tvarů, kde už najednou nic nedává smysl. Ale když si dovolíme opět začít vnímat svoje tělo, svoje pocity, když si dovolíme dát se znovu do pohybu, tak ono se to začne pomalinku rozplétat a my najednou pak pocítíme nejenom smutek nebo zlost a podobně, ale začneme cítit i radost a ty pocity, které nás vyživují. Tak, to byla taková myšlenka dnešního dne, protože já jsem na tohle téma narazila v několika konzultacích v uplynulých dnech a chtěla jsem se o to s váma podělit, protože dlouhodobě vnímám, že jako společnost jsme takový nesví kolem našich pocitů, a když
se začnou vymykat tomu, co považujeme za to, co by se hodilo. A snažíme se vyhnout tomu, co by se nehodilo. Ve výsledku je důležité, abychom dělali to, co nás vyživuje, co nás posiluje, co nám dává smysl, a nejenom to, co je či není vhodné. Mějte se moc hezky a budu se těšit zase na viděnou.